aby nám to udělali pěkný chaos. Nemohli jsme najít naše papání na dnešek. A jinak to bude asi dobré, protože nastavujeme zbytek guláše tady těma dalším gulášem. Dalším gulášem instantním. To je hustiárna, to je hustiárna. Přidá se trošku piva a grilovacího koření a bude to úplně úžasná záležitost. A už mám hlad a chuť. Když... Když nemáte gulášovou, dejte svíčkovou. No je to stejně na jedno brdo všecko, takže to je úplně. Na dochucení přidáme trošku krásné odležilé 11.